Portál protiprout dne 4. července 2022 uveřejnil článek s názvem Přesně podle partesu velkého resetu. Vedle smrtících cen za energie vyvolat hladomor. V Holandsku chce vláda vybít farmářům dobytek. Zablokují zemědělci celou zemi. Inspirace z Kanady. Přidají se kamionáci. U nás opět bez odporu. Autor článku Pavel Kopecký přináší zprávy z Holandska, kde se mezi místními farmáři rodí protestní hnutí podobné francouzským žlutým vestám či kanadským řidičům kamionů v reakci na vražednou zemědělskou politiku Evropské unie. Naši zemědělci jsou v existenčním ohrožení a fialová vláda se je snaží ještě víc potopit pod hladinu, míří hlavně na velké zemědělské podniky základ naší potenciální opětovné potravinové soběstačnosti. Jednak si tím na cizí účet řeší svou pubertální nenávist k Andreji Babišovi a jeho agrofertu, jednak tím signalizuje svým zahraničním protektorům, že mnohé české a moravské zemědělské farmy na půda budou pro ně již brzy za hubičku na prodej. Zelené šílenství Bruselu, děsivé ceny pohoných mod a obecně energetická chudoba jako naše domácí specialita pak budou posledním hřebíčkem do rakve našeho kdysi docela kvetoucího zemědělství, včetně časů před převratem. Přesto kromě v uvozovkách nesmělé jarní demonstrace v Praze se nic podstatného zatím neděje. Zemědělci jakoby opisovali všeobecnou apatii, která se zmocňuje většiny společnosti chudoba, nechudoba. Není to tak ale všude a je možné, že teprve až na západě vypukne povstání proti vládám dirigovaným z Bruselu a z Washingtonu, my se statečně přidáme a za naší západní hranicí to skutečně již začíná prázdniny-neprázdniny. O tom, co se děje aktuálně v tradičně klidném a nebůřícím se Holandsku, kde tamní papaláši zjevně překročili všechny myslitelné meze. Potitulek Blokáda právě na americký svátek nezávislosti. Jak již víte, tak Holandsko najelo na boj s uhlíkem s ohromnou razancí a jde na to přes likvidaci tamních zemědělců. A to v zemi, která je přímo jakýmsi symbolem farmaření, neboť všudy přítomná pasoucí se stáda krav jsou již dlouholetým koloritem, bez něhož by Holandsko již nebylo holandském. Zemědělci, jejíž rodiny farmaří na své vlastní půdě již po staletí se náhle stávají obětí vyvlastňování, a to vše ve jménu zvráceného klimatického náboženství. Pro Holandiany jde o mnohem víc než jen o ztrátu obživy. To jistě chápeme i my, kdo jsme v této zemi někdy žili. Farmáři, Zablokovali německo-nizozemskou hranici tisíci traktorů na protest proti kontroverzní politice vlády ohledně dusíku. Větší celostátní protesty jsou plánovány na 4. července. Nizozemští farmáři demonstrovali s hnojem pohozeným před několika veřejnými budovami poté, co politici odhlasovali návrhy na snížení emisí škodlivých znečišťujících látek. Tento plán by mohl donutit zemědělce, aby omezili množství dobytka nebo přestali pracovat úplně, přičemž již nyní se objevují první případy vyvlastňování zemědělské půdy. Vláda premiéra Marka Rutého říká, že emise oxidů dusíku a čpavku produkované hospodářskými zvířaty v blízkosti přírodních oblastí musí být drasticky sníženy. Tyto oblasti jsou součástí sítě chráněných stanovišť pro ohrožené rostliny a živočichy, které se nacházejí po celé Evropské unii. Potitulek Likvidace vzájmu korporací V zásadě jsme svědky dalšího kroku vedoucího k likvidaci podnikání ze strany Evropské unie, která tak koná od svého založení pomalu, ale nepřetržitě. Malé a střední podniky se stávají ztrátovými a jsou hnány ke krachu nebo přinejmenším k zániku kvůli stále větším požadavkům. To vše se děje v zájmu velkých korporací, které ve skutečnosti Evropskou unii řídí. Celkově má být podle vlády do roku 2030 eliminováno plných 50 emisí oxidů dusíku a amoniaku v zemi. To by ale zasadilo smrtelnou ránu zemědělství v Nizozemsku. Potitulek Poučení od Kanaděnů. Spojme se. Tisíce nizozemských farmářů protestovali proti klimatické politice, kterou prosazuje Světové ekonomické fórum, jehož přisluhovačky také sedí v nizozemské vládě. Fotografie ukazují tisíce kamionů blokujících německo-nizozemskou hranici. Novinář Kien Bexte zveřejnil video na Twitteru a napsal Farmáři, kteří se poučili od kanadských demonstrantů za svobodu, v současné době blokují hranici mezi nizozemském a německém traktory, aby protestovali proti klimatické politice své vlády VEF. Nizozemští farmáři pokračují v demonstracích proti vládní klimatické politice, která připraví mnoho farmářů o živobytí. Organizátoři na Telegramu plánují na 4. července protesty, které podle nich zablokují celé Nizozemsko. Ve svém poselství vyzývají dotčené farmáře a občany, aby zorganizovali své vlastní regionální akce s cílem uzavřít všechna centra pro distribuci potravin a všechny velké znečišťovatele, dokud vláda nezmění své plány. Likvidovaní zemědělci chtějí protestovat na mnoha letiští v zemi. Zmínili zejména amsterdamský Schiphol a Eindhoven. Výzva k podpoře protestu 4. července také přišla od velké skupiny řidičů kamionů, což naznačuje, že i mnozí kamionáci v Nizozemsku cítí solidaritu s farmáři, protože i jich se týkají znečišťující emisní plány. Podvolí se vláda, podvolí tlaku zemědělců, autodopravců, rybářů a jiných dotčených profesí. Nebo bude pokračovat ve své destruktivní agendě a ohrozí tím i potravinovou bezpečnost Nizozemska? Výsledek bude zajímavý i pro nás. Nebo ne? Tolik celý článek.